druhý vůz vychází ze sériové vozu, který má nejlepší aerodynamiku ve své třídě. Toho samého cíle jsme se snažili dosáhnout i na tom závodním voze. Naše hlavní cíle přívoje aerodynamiky nového vozu bylo zvýšení přítlaku, zvýšení aerodynamické efektivity. Tento cíl se nám podařilo splnit, zvýšili jsme přítlak zhruba dvojnásobně, hlavně prostřednictvím nového zadního křídla.